Chystáte se vydat svou první knížku, nebo už jste nějakou vydali a chtěli byste její prodej rozhýbat? Vydal jsem víc než 200 knížek lidem jako vy a mám možnost sledovat jak jejich prodeje, tak aktivitu jejich autorů. A věřte mi, kniha se sama neprodá. Ale taky to není žádná raketová věda a dá se to naučit. Do téhle knihy jsem shrnul všechno, co jsem se naučil za 10 let vydávání knih. A pokud nechcete dalších pár let se snažit paběrkovat kusy informace a skládat si celkový obrázek, pokud si vážíte svého času, tak vám vřele doporučuji, abyste si ji přečetli. Pojďme ji otevřít. Knížku jsem rozdělil na 3 části. V té první se dozvíte, že vůbec nepotřebujete desítky tisíc a dokonce to lze udělat i tak, že vám vydání někdo zaplatí. A taky, že vydání knihy může raketově nakopnout vaši kariéru nebo podnikání. A jak to funguje? Podíváme se na zoubek všem způsobům, jak se dá kniha vydat. Co potřebujete, abyste ji viděli na pultech knihkupectví a v e-shopech? A jak různé druhy nakladatelů oslovovat tak, abyste měli co největší šanci na úspěch? Druhá část patří samotnému vzniku knihy. Nejdřív se naučíte rukopis vybrousit dokonalosti a najít si tu nejlepší pomoc s jeho opravami. Dozvíte se, podle čeho se rozhodovat, kolik kusů knihy vydat a jak to ovlivní výrobní cenu nebo co udělá z vaší knihy ozdobu každé knihovny. Řekneme si, kde vzít ISBN a čárový kód, jaké záludnosti si na vás přichystaly barvy, jak zadat kalkulaci nebo na čem všem se dá při výrobě ušetřit. A naučíte se vytvořit krásnou, ale hlavně poutavou obálku, třeba i sobarářskou zdarma, zkontrolovat si, že má knížka všechno, co mít má, než ji pošlete do tiskárny a nechybí ani krátká kapitola o autorských právech. K čemu by bylo vytvořit krásnou knížku, kdyby nikdo nečetl? Tomu, jaký dostat ke čtenářům, je věnována úplně celá třetí část. Nejdřív vás orientuju na českém knižním trhu a odnaučíte se propagace bát. A taky se dozvíte, jak ji dělat tak, aby vás bavila a byla co nejúčinnější. A dostanete úplně konkrétní rady, co a jak dělat, nebo jaké nástroje vám práci usnadní a jak najít návody úplně na všechno, co zatím neumíte. Nevěřili byste, kolik dnes existuje úžasných pomůcek, které si můžete ochočit. Jakmile zvládnete základy a budete hledat, jak si práci usnadnit a dokonce zautomatizovat, aby na propagaci něco pracovalo i v době, kdy třeba spíte nebo jste na dovolené. Abyste viděli, jak všechny tyhle zázraky fungují v praxi, knihu uzavírají příběh 4 fiktivních autorů, kteří začnou na stejné startovní čáře jako vy a vy budete svědky, jak se je učí používat. No a zřejmě přitom zjistíte, že to vůbec není tak těžký, jak to vypadalo. Ke knize jsem ale vytvořil taky neveřejnou webovou stránku, na které na vás čeká víc než 300 odkazů na další informace, články, nástroje a služby. Uspořádané jsou podle kapitol v knize a když vás bude nějaké téma zajímat víc z hloubky, můžete se zadarmo učit přímo od těch, kteří už ho mistrovsky ovládli. Často na něm postavili celý své podnikání. Knížku si můžete pořídit buď papírovou, ta stojí jen něco málo přes 200, a když si ji koupíte ode mě na adrese kniha.vydaniknihy.cz, dostanete k ní zadarmo i vzorník tisku na offsetové papíry, které se v knihách používají nejčastěji. Nebo můžete mít verzi elektronickou, kterou si stáhnete za 100 a když mi pošlete pár vět, jak se vám líbila a svůj portrét, tak vám tu 100 pošlu zpátky a budete ji mít zadarmo úplně. Tahle nabídka nemusí trvat věčně, takže s tím raději neotálejte do nekonečna. Knih jsem už vydal přes 200 a moje zkušenost je, že když propásnete ten správný okamžik, tak už to nikdy nedoženete. Využijte téhle příležitosti, protože tohle je vaše nefér výhoda proti všem autorům, kteří tu možnost neměli.
Ať už máte radši papírové knížky, nebo radši čtete z obrazovky, obě verze najdete na adrese kniha.vydaniknihy.cz.